Tak přátelé, dnes jsme dělali úpravy na edukativních opčních typech 2, kde jsme zavírali naše flyer. A teď nám přišel edukativní opční typ jedničkový série s číslem 506 a budeme zde měnit na našem root put spreadu strajky. Budeme ho zužovat. Takže budeme vyrábět spread, který bude ne 1330, 1320, ale 1325, 1320. Čili kliknu si tady pravým myšítkem. Přidám si tady tu 25, což znamená preview strike. Tady. Bezva. A sestavíme si ten nový spread. root, enter, combinations, opční combo. A budeme 30 kupovat, kterou máme nyní, a vypisovat 25. Jo, budeme to zužovat, ten spread. Takže 30 koupíme a 25 vypíšeme. Necháme tam sell. OK, zkontrolujeme, jestli se nám to dobře sestavilo. To buy znamená koupit 30 a vypsat nově 25. V pořádku. No, a tady píše švéd, že to má kolem 108, tak vidím, že poslední bylo 107, zkusíme tam dát 110 třeba. A uvidíme, za kolik se nám to zrealizuje. Je to debetní, jo, musíme tady utíkat před trhem, vidíte, že nás se nám to tady řídí pěkně trh dolů. Pink, máme ho tam, je píčerte. 109, dobrý. Máme ho tam. To je tento poslední. Tady vidíte, EOR 2 jsme zavírali a tady je tedy dnes zavřeno za 109, švéd má 108, čili v pohodě, máme splněno. Jo, je to tam, dobrý, OK. Takže to byl edukativní opční typ první série číslo 506, viděli jste zúžení spreadu z 1330, 1320 na 1325, 1320 za 109, debetně, vidíte, jak obchodujeme na našem živém účtu, samozřejmě nejde o investiční doporučení. Dnes tady čtvrtek 17.8.21.35 a jak praví klasik, vy nás teda dnes zásobujete, pane Karku. Mějte se pěkně, na vidění u edukativních opčích typů, ať se daří.